Es war ein sehr schwieriges Spiel für uns. Wir haben unsere Intensität war nicht hoch genug, um gegen Decin, eines der stärksten Vereine in diesem Turnier, mitzuhalten. Ich hoffe, wir haben aus der Niederlage heute was gelernt und werden uns im Finalturnier revanchieren. Ja, also sicher die stärkste Mannschaft in dem Turnier. Gegen die kann man durchaus verlieren. Wir haben natürlich heute am Vormittag in dem Spiel mit der zweifachen Verlängerung ziemlich viel Energie und auch ziemlich viel Kondition eingebüßt. Damit geht die Niederlage in Ordnung, vielleicht nicht in der Höhe, aber grundsätzlich kann man gegen diese Mannschaft verlieren. Tak já bych dnešní zápas s Babylonem zhodnotil určitě dobře, protože jsme vstoupili do zápasu dobře, chyběl jim sice klíčový hráč, ale i tak jsme velmi dobře ubránili, neměli žádný volný střely a naopak nám to zase padlo za tři, což dneska máme velké štěstí, že dáme skoro všechno, co vystřelíme a hráli jsme dobře týmu obranu a dá se všechno. A kluci měli kratší pauzu mezi zápasama, asi byla tam nějaká hodinka půl jenom a ještě jsme se drželi na obědě, tak jsme moc netlačili na pilu, ale přesto stihli borci dát stojí na bodu za 32 minut. Takže dobrý útočný výkon a ten zápas byl víc na pohodu a kluci ho zvládli.